Ahoj, se jmenuji si Dr. Z a tentokrát s novou sérií, která se jmenuje Far Changing Tides, tedy měnící se proudy nebo něco takového. A je to pokračování, nevím jak moc přímý pokračování, možná volný pokračování hry Far Lone Sails, kterou jsme hráli už to budou 3 roky možná, ty bláho, no. A byla to hra, kde jsme měli takovou, doufám, že se tady neutopím, že to je tutorial a že si můžu chvilku jako tady oddychnout, no to je to. Měli jsme takovou lokomotivu v podstatě s plachtou a jeli jsme, projížděli jsme zničenou krajinou nějakého postapokalyptického světa. Já už si to moc nepamatuju, je to takový... Taký záblesky mám, myslím si, že jsme se úplně nedozvěděli, co se jako stalo. Že tam na konci nebylo zase nějaký extra jako rozuzlení, že vám to úplně jako nevysvětlili. Zůstalo to tak jako zahalený, furt jako záhadou. A tady možná to navážeme na to a uvidíme, možná to je jiná část toho světa, protože tam jsme byli vyloženi na souši, co si pamatuju. A možná jsme prožili, se brodili něčím, ale tady by to mělo být snad úplně jako ponořený ve vodě, tak uvidíme. Bude to jiný trošku koncept, takže... OK, VASD. A počkej, teď co, teď půjdeme dolů jako, nebo... Můžu hýbat kamerou? Ne, kamera se hýbe. Zkusíme nahoru. Oh. Bude změnit hlasitost, ještě aby to nebylo moc hlasitý, ale zatím asi dobrý. Tak, my se tady doplavíme, svět je teda... Jsme někde z nějaký hory, tamhle... Minimálně teda nějaký mírnější pás podnební, určitě jako víc... Když už na sever... Řekněme, by to bylo, tak to zkusíme podplavat tady, jestli to půjde, Máme nějaký jako omezený vzduch, když jsme pod vodou? Vypadá zatím. Minimálně zatím to tak nevypadá, nás hra teďka takový tutoriál, takže mezerníky jump. Juhu. Je to taková, ona je to plošinovka v podstatě, ale tohle to, já nevím, jestli by se to dalo nazývat nějakou, řekněme, jako 2,5D plošinovkou, že jo, protože máte takový ty 2D plošinovky, pak máte ty 2,5, kde je tam to pozadí a tohle, to už je ještě možná větší. Ještě hlouběji. Tomu to mohli nějak, že to pozadí je tady fakt velký a ten pocit toho velkého světa tu je, ale stejně se člověk může hýbat jenom v rámci jenom ty jedné osy. Tak, whoop. Press and hold. No to nedočetl, to bylo moc rychlý, jsem to udělal moc rychle. OK. Wee. Buňk. OK. Křeslo. Vidíme, doufám, že se dozvíme, kde jsme, tady jsou nějaký plakáty. Jestli to je ten stejný svět, nebo je to jenom hra, vlastně jakoby podobný koncept, jako měla ta původní hra, ale je to úplně jiná planeta, nebo jiný svět, jiná katastrofa. Nebo je to úplně to stejný. Každopádně se tady rozhodně víc hraje na vertikalitu. Co se vím, že tady bude super hudba. Můžeme to nějak... Ještě... Jo, settings, výborně. Myš, tak settings, music volume. Já to lehce stáhnu, jenom kdyby náhodou... Náhodou, kdyby tam bylo něco na hlas. Jazyk tam, čeština tam není, myslím, že. Takže si to budeme muset se nějak jako improvizovaně překládat. Je tady toho spousta, ale... Švýcardič. To je? To je jako... What? To je švýcar... To není švýcarština, tam mluví německy. To byla nějaká... Divná švýcarština. OK, dobrý, nic. A... Proč mám rozlišení 3840 na 2160, když můj monitor podporuje jenom 1080? Wow,
OK, tak hezky zpátky, ale uklidníme se, jo. Dáme si vysokou kvalitu, uklidníme se s tím rozlišením. Zpátky. Počkej, uložilo se to, nebo se to neuložilo? Dobrý, uložilo se to. Některé hry mají save, apply, některý ne. To je vždycky problém. Tak, tak jsme na tom, tak zase jsme tady. OK, takže dolů. Já furt mám pocit, že budu moct jít jako dopředu a dozadu, jakože daleko, jako dál od nás a blíž k nám, co se kamery týče, ale ne, jenom doleva doprava se pohybujeme. Ano. Interact. Oh! OK. Jo, počkej, aha, tady, už to vidím. Aha, doktore, tohle bude logická hádanka. To není dobrý, tyhle hry hrát. Víš, že ti tyhle hry moc nejdou. Okay. Hop. Tak, otevřeme okno. To vyskočíme, nebo to nevyskočíme? Ty vole, nevyskočíme. To tam musíme dotáhnout zpátky. To je práce. Co my vlastně jsme? My jsme nějaké jako dítě, nebo? Vypadáme jako nějaký dítě. Uííí. Asi jo. Tohle bude zase taková ta hra, která spadá do těch herních těch jako audiovizuálních zážitků možná. Spíš než, že by oslňovala herníma mechanikama a znovu hratelností a podobnýma věcma, tak zapůsobí jako atmosférou. Šipku nahoru ještě do toho musím dát. Okay. To bude zajímavý. To bude zajímavý ovládání. Bohužel všechny ovladače mám rozflákaný asi. Nebo nejsou úplně funkční, takže to vezmeme přes klávesnici. To je náš bejvák tohle? Opla. Au. V to zoom in. Je to můžeme podržet a my se přiblížíme. Tak, co tady máme? To jsme, to nejsme my. Jsme my, to nejsme my, to jsme asi možná malovali my. Kdo ví? To oblečení je podobný, ale. Ale ty vlasy rozhodně nejsou. Já si nepamatuju, jak byla v té původní, v tom Lone Sales udělaná ta postavička, se kterou hrajete. Musíme vyvážit. Jestli byla taky takhle jakoby jenom naznačená ty její obrysy. Minimálně ty obrysy obličeje a podobně. Protože vidět do obličeje není. Aha, OK. Ty bláho, vezmeme to sebou tohle. Třeba se to bude hodit. OK, tak asi ne, mi to nechce pustit. Tak jdeme dolů. Jo. Nějaká velká průmyslová oblast. Továrny samý. Ty auta jsou takový dost starý, tohle to je jak nějaký sotva 20. let, nebo něco takového, ne? Možná ještě 10. léta. Nebo jak by se tomu říkalo. Otázka, jestli to má být míněno jako opravdu, že to je na zemi, nebo jestli to je jenom nějaká vymyšlená země, vymyšlená planeta. Planeta asi ne, země možná. Doplaveme tady do haly nějaký, co to je, nějaká továrna.
Tak. Nahoru, nahoru. Ou. Oh. Co teď a co tady? Kudy teď? Možná skočit zpátky do vody? Třeba tam něco najdeme? Tady šachta. OK, už to vidím. Mě tam zmátlo ten takový jako modře svítící část těch vrat. Nebo co to bylo? Oh. S tím budu moci něco dělat. Taká základna tohle. Tak můžeme něco otevřít. Tady máme nějakou hadici. Teď otázka, co mám s čím, co s čím mám dělat. To nasávalo. A to pouští. OK, takže když je to takhle, tak to pouští. A když to bylo... Počkej, budeme to prozkoumat prve. Prve to radši budeme prozkoumat, co tady mám dělat. Tady asi nic. OK. Možná vypustit vodu odsaď? Ne, napojit to tady, tady je něco, jo, tady tenhle ten, tady tenhle bod, tak možná to na to napojit. OK. To vezmeme, počkej. Hop, vyp sem. Ui. A sem. Ne, ale... No, okay. Pokus číslo dvě. Možná to vypnout? Ne, já můžu ovládat obě věci naraz. No tuhle vodu, tohle to tady fakt vysává, okej. Okay. No vysává. Dobrá. Já teď asi není třeba hledat nějaký složitosti. Přece jenom jsme na začátku té hry, tak. A co si pamatuju, tak ani Far Lone Sails nebyl nějak extrémně složitá hra. Oh no! Co to je past? Oh! OK. To je jako potapická nějaká výbava? OK, tak už mi to zůstalo asi. To vypadá jak nějaký část skafandru. Ne celý, ale jenom část. A! Počkej, co to mám na sobě? Já mám helmu nějakou. Wow. Škoda, že se můžu podívat na sebe teďka takhle. I jo. Tak nějaký malý rotor kolem toho krku, jaká. Když budu držet mezerník, tak. Já jsem jak takový torpédo lidský. Human torpedo. A můžu někam jako narazit? OK, to je super. Počkej, tak ale. Vždycky v těch tmavých hrách, když hraju něco takhle, co je tmavýho, tak zjišťuju, jak zaprasený mám monitor. Dobrá, tak my jsme získali torpédo lidský. To je super. Teď otázka, co s ním budeme dělat. Jestli se vracíme jako úplně někam, většinou v tyhle ty hry, já tyhle hry moc nehraju, takže... Úplně nikdy nevím, ale většinou tyhle hry člověka jako nenutí se moc vracet. Vždycky jako je to jen třeba trošku. Dobrá, tak jo. Můžeme to pak matoucí, když vás ta hra nutí se jako vracet hodně. Tak to může být velmi matoucí záležitost.
Máme i malou baterku. Která nám je teda asi velmi k prdu, ale dobře. Hezký to světlo. Hezký udělaný. To se mi líbí. Já mám vždycky tendenci v těchto hrách trochu jako něco hledat. Že tady jsou nějaké věci, který mi jako... který mám sbírat nebo něco. Ale... tohle asi není ten případ. To už je asi ta naše loď, ale... možná tady právě jsme to potřebovali asi. Jo, asi tady jsme to potřebovali. Tak dobrý. Jsem si říkal, kde jsme to tak potřebovali. Kde bychom to tak potřebovali? Asi k žebříku, že? Nehledejme složitosti. Není to složitá hra. A už jsme v naší lodi. Super. Tak. Nahoru. Počkej, já teď kam jako. To bude zase ovládání té lodi, to bude masakr. Protože tam, co si pamatuju, že to bylo vlastně takový vyvažování všech možných těch systémů, hašení, přidávání všeho možného paliva, hašení požáru, vodu čerpat, tam bylo taky potřeba. Au! Tyjo, to je jiný upgrade tohle už oproti minulýmu. Jdeme! Plachtu. Tak. To je tohle z toho. To je takový hák nějaký, k tomu musím něco zaháknout. Ale co? A odkud? A já ze zhora, už to vidím. Už to vidím! Už to vidím. Já. Tak, hop. Hop, tamhle. Už to tam je. Už to tam je. Jdeme! Tak, přichytáme. Jedeme! Už jsem zapomněl. Už jsem chtěl říct, že jsem zapomněl dveře. Vyjíždíme! Já můžu zatáčet, nebo co dělám s tímhle? Jo, my bereme vítr vlastně. Jedeme!